Michale, máte za sebou první trénink na ledě společně s týmem, tak jaké jsou tvoje první pocity? Tak trénink byl takový na zapracování, myslím si, že se do toho postupně budeme dostávat. Pocit z týmu a všeobecně z toho prostředí a ze všeho mám tady výborný a já doufám, že i ten pocit se přenese na ten let a do té sezony. A někteří další kluci říkali, že tohle pro ně nebyl úplně první let, že už chodili v nějakých menších skupinkách. Jak jsi to měl? Ty byl už na ledě předtím? Jo, byl jsem u nás v Liberci, dal se tam dohromady nějaká parta kluků, který tam bydlejí, ale hrajou mimo Liberec, takže to bylo super, že jsme si mohli zahrát třeba, já nevím, 10-10 a 4x, 5x jsem na tom ledě byl. No. Jak ty jsi vůbec trávil poslední týdny, teďka před začátkem té přípravy na ledě, spíš si odpočíval nebo jsi se nějak udržoval po té suché přípravě, jak to u tebe vypadalo? Ne, tak já jsem byl s týmem na soustředění na tom druhém a potom jsem měl týden volno a potom týdnu zase jsem začal trénovat až vlastně teď do toho ledu, takže jsem si užil dovolenou po sezóně a teď už se jelo naplno. No. První trénink často bývá o tom zvyknout si na novou výstroj a tak jak to máš ty, máš nějaké novinky a jak to tlačí? Novinky, no, tak mám nový rukavice, nový brusle, ale jinak jsem do toho moc nechtěl šahat, takže si myslím, že člověk má nějaké věci zaběhlý, něco ví, co mu sedí, ale občas jako nové věci jsou potřeba, to je jasný, ale já si myslím, že za ten týden na ledě se to ošahá a už je to jako nový. Trenér popisoval, že teď vás čeká hodně bruslení, než se přijde k těm dalším věcem, ale příští týden už by vás měl čekat přípravné zápasy. Tak máš ti třeba info o tom, jak byste se měli zapojovat a co vás vlastně čeká? Tak info nemám, uvidíme to, asi se nechá na trenérech, s čím přijdou a sám říkám, já nevím, kdo s kým bude hrát ještě a to si postupně budeme ladit a trenéři budou nás volat, říkat, kdo s kým bude v lajně a co od nás budou chtít. Ty jsi zmiňoval, že první pocity zde v Plzni jsou příjemné a dobré. Znáš vlastně spoluhráče nebo jak jsi na tom, s kým jste se třeba už potkali? Tak pár kluků jsem znal, než jsem šel sem, ale já, jak říkám, jsem byl na tom soustředění, tam jsme se poznali a teď si myslím, že to je úplně v pohodě, takže jako člověk ví, už tu extraligu hraje pár let a ví, kdo proti němu hraje, tak nějak, no. Tak jo, díky moc a hodně štěstí. Děkuju.